Vyzvej, ok, hele, budem tady nasledovat tady ty debily. Budem jim věřit. Ono tady zatím teda není moc jako dost cestí ani, takže... Kamu... Pochtal jsem se právě. Ty první. Kamole. Tak já jdu doleva. Ne? Jo? Tady je příšera! Hovno. Čo, tady není příšera? No, to se nemyslíš. Jak si jenom myslím? No, byl tam týpek a odešel. Pičo, tak proč jdem sem? Já nevím, proč je tam, kde jsou příšery, tak neběhej, tam je cest... ta dál. Proč jsme běhat? Já se bojím, že nás víc slyší nebo něco. A proto je řvem. Haló. Vidím absolutní piču. Pane příšerák. Nebo je vůbec piču se. Dead end. A, počkej, dobrý, knížka. Chodíš první, ale. Jak já? Já furt chodím chodíš. První. Tak jdi ty? Hej, ale já dostanu infarkt. Ty jsou lampy, no. Ale, běžel no, já jsem ho viděl. A viděl jsem ho se teleportovat. No, počkej. Tudy, tam je dead end. Tady je další knížka. Je tu. A šel zase někam tady pryč. Tam. Šel doprava. Jsem se nalek. Take a break. Na toho, kdo pobíhá ve tmě, je to strašidelné. Co toho prostě nechat, díky. Knížka. Já už vidím, jak tady boje jde slepá ulička a my prostě se budeme vracet celou cestu zpátky. Tady je detent. Jsem to měl čekat, vole. Máme mu věřit, jo, tomu kačerovi. Moc ne, asi podle mě. A nemáme moc na výběr. Nemám, no. Tady za chvilku bude někde ten smrt. Take a break. Co jsem vypřichal jako break. Úkol byl aktualizován. Jo, vidím, vidím. Jo, našli jsme tu pičovinu, ten workshop. Nebo worksite, nebo co to bylo. Jo. Glow stick. Jo, hele, to tyhle by se mohli hodit. Jo, my pak víme kde, jasně. Kde jsme byli a kde hele, ne. Hele, tady si vem ten, tady je kompas. Ten je na dvojce, i s glow stickem. Okej. Okay. Ale ten glow stick, já nevím, jestli jich máš neomezenou nebo ne. Mně změnil barvu, má ten glow stick, je červený. Jevči. Kudy kurva? Já tady vím, mám dead tady. End. Ne, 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 koukej. Tady. Je tady. A tady je přihrávka. Nice. Johnny really needs to improve this maze. It didn't take long to get here at all. Everything between here and the swamp beyond is fur family property. Plus the mines across the lake. I ripped off the boards covering up the path to the fur property to investigate the area. Please don't board it back up until I've returned. I have a feeling I have a long journey ahead. I'll understand if you don't want to follow me. Okay, Joan. Here we go. Vím, že mi bylo řečeno, abych nevstupovat... Kam... Co to je za překlad? Abych nevstupovat do této zakázané oblasti. Ale potřebuji vědět, co tady je. Ty zvěsti, které jsem slyšel, je na tom něco pravdy? Pokud to čteš, jsem tady. Hlavně nezabědni cestu zpět. Joan. Super, tak tady bude právě podle mě zmrt. Jo? Ale hovna... No tak jako prozkoumejte omezenou oblast, jako. Wallace, I would never have been able to set up this cryptics to lock the gate. A nine-letter word to do the trick to keep people out. Tohle mi dost připomíná amnezi. Flashback taky. Jo, jako jo. Práško, jasně. Musel jsem posunout nějaké kamenné desky dál, aby to fungovalo. Co to je sakra za heslo? Giant maze přeškrtnuto, open form. Přeškrtnu to. Možná je tu někde stopa. Jo, open for me, já jsem nebyl. A slovo no, bylo nám, na suchách hloubě v budišti. Je to E. C. To je máš by the way další knížku, jo, tady u toho stromu. A druhý písmo bude O nebo Q. A předposlední písmo bude E nebo F, spíš E. Byl jsi žádný jumpscary. Děkuji.
To za zvuk. Podle mě to bude jak v Harry Potterovi, vole. To zakletý bludiště. Pěkný, vole. Vždycky pokurvený, vole, to rozšvihám tady. To je so, ne? What the fuck? Jigsaw na tom chybí. You wanna play a little game? Tady už nemáme lampy, kámo. Kost. Tady nic nepíše. Máme kazetu tady další. Jo, a knížku na pravý straně, jo? This is Officer Frank Mills. My boy Robert's been missing for nearly 2 days now. We are not moving fast enough. I'm taking it on myself to get through this damn gate and find whoever's hiding in this fucking maze. This should help me keep evidence anyways. Tak ten je mrtvej. Kolem jeho. A to je safe house, ne? To je safe house, jo jo. To je rozbitá sekera. Rukojeť sekery, dřevo vypadá shnilé. Toto asi nebude užitečné. Zrezevila hlava sekery. Je tu pár rozbitá. Před námi je chlápe. Dobrý překlad, fakt. Super, ale jako když to je nějaký bludiště, kde se něco děje, tak tam kurva, proč tam kurva jdeme v noci, ať nevidíme jako. Našel jsem tady nějaký mechanismus, podařilo se mi to celé zprovoznit, zajímalo by mě, ovládá to něco? Dlouho nebyl žádný jumpscare? To přijde. Equu? Hele, to bude to slovo, ne? Ale tady. Je tu hromada soch, štítky jsou zničené, ale některé z nich mají stále na sobě písmena. Co to je? Něco napravo od nás. Zdrej! Nepostral ses úplně? Jo. Je první. Já tam nejdu. Tam furt je napravo. Musíme tam jít, ale. No jdi. Já jdu no, za tebou. No. Jdu doleva. A rovně bych se šel podívat. Equu. Máme Equu. Už drží hubu, hele. No není tu. Dobrý, pora. Equu? Tak to je možná část toho kódu, ne? Vrací se. Já tě na to mrdám. Tak jdem doleva, pojď doleva. Je tu! Počkej, on nejde, ne, když na ní čumíš. Já nevím. Koukám, no. No dobrý, není tu. On zašel doleva. Jo? Tak můžeme rovně, odkud přišel, původně. No jasně. Já nevím, jestli není blízko vlevo, víš? A možná nevidí, a jenom slyší, já nevím. To ta hra psala, že to buď, že neslyší, nebo hodně nebe. Slyší, jen něco takového furt. Nebe. To je to nějaký úzký, ne? Je. Tady určitě nebude žádný jumpscare trapnej, že ne? O, je tu knížka. Máme 17. Teprve to bludiště, vole. To jo, piče. A ještě nás bude na ně ta mrtka. Kej, tady... Mně se tu šlapalo. Hovno. Já jdu doleva, jo? Ne, vole, půjdeš se mnou, nebo já jdu s tebou. Ne? Odtrni se ode mě. Ty kurva. Hele. On to nemá nic, ale... Aha, ino. Kam ono nás čumí? Do sakra jsou ty sochy, zdá se mi, jako by jedna řekla Miles Fir, stejné jméno jako žena, která zde ty stromy zasadila. Knížka zatím, jo? No, ten čurák na nás čumí. Ale má na sobě nějaký runy, když na ně nesvítíš. Já to vidím. No to aby asi, když nesvítíš, když nemáš baterku, aby ses pochcel. Ino. Inokve.
Nebo Inokue? Ekvu, Ino, něsek, jo. Ino, Ekvu, ne? Nebo já už nevím ani. Kvue, kvue. Myslím. Co piči, ne? Jo, co piči, co piči. Ty žiješ? Jo, zvedni mě, už jsem skoro mrtvej. Pojď sem. Jsem tu? No, no, no. Já můžu stisknout pak spacey pro vykrvácení. Mám s tebe dva achievementy. Jdem. Nice. Oh. Já už nechci umřít, jako. Je za tou zdí, podle mě. Teď je první. Kurva. Já tě budu zvedat. Pojď. Pojď za mnou. Kde jsi, pičo? Tady. Já nevidím ani kokot, holej. Je taky ne. No počkej, tady jsme zpátky Ekvu. U toho. Je to Ekvu. Ino Ekvu, ne? Ino Ekvu. Tak jsem se ztratil, to je konec. Má stejný řeze. Ty kokot, kamo, je to jebu, to je ty jumpscary. Xes. Takže Ino... Ino Ekvu Xes. Ino Ekvu Xes. Jsi to slyšel nějaký slovo? Hele, pumpička nebo... Co to je, vole? Počkej, jak to... Nemám náhodou... nějak inventář? Nevím, je počkej, tady ne? Ty vole, ty glowsticky máme vlastně. Já to tady budu házet, takže tady jsem byl už. Jsem úplně zapomněl ty glowsticky. Okej, okay, tady už jsme byli. Tam je Xes teda. Ino Ekvu Xes. Tak, co pak je tady? Je to Ekvu. Ty vole, já se ztrácím jak svině. Ale vím, že tudy je to zpátky. Kde je ten kokot? Šepane! Já prdel ne. Šepane! No. O, kde jsi? Mám další náhrobek, jo? Někde, hele, našel jsem mechanismus, Sašo. U mě ten týpek, jo? Ještě pak. Mechanismus? Kde seš? No, vlastně někdo blízko. Jo, tady, hele. A poklady ty glowsticky, jo? Okej. Okay. Takže jsou neomezený. Asi jo. O čem se to pokládá? Nevím. Kde je ten mechanismus? Jo, tady pojď. Sebral jsem tu páčku. Jestli jo, jaký tam potom jim můžeš dát. Jo, mám tam páčku. Dal. Nice. Aha, to jsou runy. Ne, my musíme... Já jsem našel dalšího páčky, týpka. Tak, aby to fungovalo. Jo, tady je taky jeden. Aha. Tak to bylo na random. Tak kokot. A tady nám to otevřelo. A k čemu to bude? Ale máme Ino Ekvu Xes, jo? Okej. Okay. Napadá mi bude to slovo, ale nevím, co by se z toho dalo složit. Nevím. Já sem dám glow stick, které ani nejde moc vidět teda. Jo, pravím se mění jeho barva. Jo, tak červený bude znamenat, že to tam je dead. Aha, no tak pozdě. To je jedno. Jo, tu něco je. Jo, počkej, my jsme se vrátili na zpátek, vole. A jo. Hele, tady... Jde za to slovo, já jsem to ani nevšim. Jo, je to zpátky. Je to zpátky. Tady jde za to slovo. Ino Ekvu Xes. A máme E. Začíná to na E. Jo, už to vidím. Takže Ekvu... Už to vím asi. Bude uprostřed a to... Xex... Já nevím, jak to je. Bylo tady, ale zatím je ještě ta knížka. Jak mám 22 teďka. Xes. Bude na konci určitě. Ekvu, Ino... Ino... Xes na konci, no a pak nám chybí ještě jedno, ne? Ne. To nechybí. Xes... Tak to jsme udělali úplně na random celý, jako tohle. Ani ne. To se všechno jsme našli. A to jo. Teď to potvrdím. Ekvu, Ino, Xes. Tak to bylo ne. Aha, Xeb se tam mal. Kokoce. Jo. Takhle. Nice. Nice, máme dál. To jsi tu. To je další knížka. Mám nice. Jich 23 teďka. A
kdeže jsi našel tu jednu tady? Ta byla úplně... Jo, už ji vidím. Teď mám 22 jenom, no ale. Ale už se nebudu vracet. Jak 22, taky nebo 23, já nevím, co tam přesně bylo. To byl hodně random loading. Jo, to jo, kámo. Hele, Lucerna. Lol, nice. A kazaketa. Jo, aha, ale počkej, ono není jakože úplně nejlepší, ono je to dobrý jako jenom kolem tebe, ta Lucerna. Nevím, k čemu je teda ten kompas. Právě ta Lucerna svítí jakože hodně dobře kolem tebe, ale do dálky vidíš úplnou sračku. Jo, svítí líp. Tak někde to bude lepší možná. Asi jo. Svítí líp, no. Svítí jak tyhle lampy. Tady je to zavřený. Jo, to jo. Papírek a knížka zatím, hele. Jo, už se to zresetovalo. Jsme mysleli 8 knížek. To asi jedno. Něco je za branami, slyším jak to dýchá. Čau. To je super, vole. Tam se dostaneme 100%. Hele, knížka další. Jo, tady něco dýchá. Halo, pane? Zrovna to přestalo, vole. Zrovna to přestalo. Já jsem to slyšel. Jo, tady se nějak nedostanem. Okej, tady to musíme zmáčknout, ale to také asi nechci dělat. Najděte pět pečeť, vložte pět pečeť, kam? Jo tady, se Resident Evil bludišti. Prázdný odstavec vyžaduje pět pečetí. Pečetí? Otevře tu hlavní bránu, to ukryté bludišti, pole, kdyby ten, kam tam překlad, tyhle piču. Farm field, greenhouse, cages, playground. Aha, je to tolik, okej. Officer Frank Mills here. Tak já se mačkám páčku, hele. Managed to get through the first gate using some old puzzle, but I've run into a second gate. Jdeme za tím smrdem. There's open space that I can see behind. Willing to bet is the old. Na počkej, my už tady, a to nevím, jestli je za tím smrdem. To podle mě taky, hele. To podle mě otevřelo všechny ty cesty. Now, how can I get this damn thing open? Jestli se tu ještě někdo ocitne zamčený, je mi ho líto. Zavírám bránu za sebou. Ta věc mě sleduje bludištěm od té doby, co jsem zatáhl za páku. Aha. Slyším, jak bouchá do schodu a ten chraplavý dech. Musím se od toho dostat pryč. Nejsem si jistý, zda chci vědět, jestli mě pořád sleduje. Čau. Kde je? On je tady. Tady to... No tady napravo už je. To je něco velkýho, kámo. No hodně. Za to zdí, ale... Tam. No tady nevím, jestli to je ten... Dostanem. Musíme zjistit jejich slabiny, tyhle, to je v piči. Nejdu doleva. Jo, pojď se mnou, to bude lepší. A nejdu za ním, vole. No fakt, pojď za mnou, a to myslím vážně. No ale nejdu za ním, že jo? Tak tam bylo buď jít rovně, což by bylo k němu, protože pak to šlo doprava, anebo jsem šel, že rozhodně půjde s tebou, rozhodně radši půjde s tebou, než s ním. Vole. Johnny, jo? Bude tady až moc rozcestí. Jdu tady, jo? Okay, jo, glow stick dávám. Jo, co to kamo je? Dobrý, no. Tak to se teda fakt to je skvělý, to je úplně geniální, no. Teď se hrozně dostanu zpátky, no. Ty píčo. Šepáne? To je v píči. Dobrý, no, tak už teď nás to rozdělilo. To je v prdeli. Já se nedostanu zpátky někdy. Tak už to začíná to bludiště. Vem to. Tomo. Proč ta hudba? Vytvořte jed, pomocí kterého se dostanete do skleníku. Aha. To našel Štěpán asi. Jsem v piči. To je smrt. Tak to jsem hrozně mrtvý třeba. Štěpáne, pomoc! Pomoc, někdo. Umírám. Tak to je ryb, ty vole. A viděl jsme na světla, podle mě. Aha, dispozice 9 životů. Dobře, no. Mám věci, tak to je... A teď jsem zpátky, aspoň. Aha, jsem nechal knížku. Jsem zpátky, to znamená, že nejsem odblokovaný, aspoň teď. To je to pozavčí, ne? Předtím. Tady je knížka. Random zvuky, ty. Ha? I don't understand. Why isn't this working? My blood is on the skull. The effigy's there. This is hopeless.
It seems the Fur family curse still lives on. Já mám další knížka. Kolik je tady těch čovin? Nic jednýho. Okay. Že je to všechno? To nikam jinam nepokračuje. Prostě jenom na ještě tady. Tak počkat, já to dám červená. Tady je dead end. Pak ještě dám červenou sem, jakože tady... No tak to asi úplně nemusím, ale to je jedno. Sem dám asi zelenou. Že tady to pokračuje, nebo něco takového. Nevím. Já ani nevidím jeho glow sticky nikde. Já ani zatím nebyl nikdo. Hráč právě zemřel, k dispozici 8 životů. Kurva. Já se můžu vrátit za ním. Jestli glow sticky pomáhají, ty vole. Hej? Štěpánicko? Ej, čau. Kámo, pomyšlej dvě monstra a našel jsem nějaký skleník, kde můžu udělat nějakou pičovinu, jakoby chemickou, kde ho otevřem jako kvůli tomu. Ale chcípl jsem tam a nevím, jak se tam dostanu zpátky. A kurva, dával si kloustyky? Nedával, já jsem zdrhal celou dobu. Ale tak. Že jak já jsem šel tou levou stranou, jak jsme se tam rozdělili, tak mi to tam zavřelo právě. Okej, okay. A tak tvoje budou modrý a moje budou růžový, jo? Okej. Okay. A zelená znamená, no nevím, prostě že to tam asi pokračuje nebo něco takového. To je jedno, hlavně červená prostě znamená, že to je, tam je, jak jsi říkal, že to je slepá, jo? Okej. Okay. A prostě a růžovou a modrou prostě budeme označovat, kde jsme byli. V tom. Jo, tohle jsem přesně stalo no, předtím. No mě taky. A už se nemůžu vrátit. Opravdu, že tam můžeme udělat píčem na to, aby jsme to nemohli. No dobrý, tady je zmartyren. A tady je to stopina. Na něj vola. Zase nás to završilo. Tady je něco jiného. Nejdu rejcha. Hned za to zdí. Já myslím, že to může projít, nemá to zdať. Jo a ten oficír, jak tady máte kazety, tak cípo. Jo. Našel jsem ohlodaný hrudní koš a byla tam kazeta, jak říká, že na něj řval, že je oficír a takhle on zastavil, tak do něj střelil a i tak ho zranil a hrozně krvácel. V piči. Všem zranej zase. Oficír je mrtvej. No tak to budeme mi taky za chvíli. No už jsme je chcípli oba dva jednou, vole. Či. Okay, aha. To je něco novýho. To je hrozně obří. Mhm, protože je pomocí kterého se dostanete do skleníku, to je přesně ono. Já jsem to otočil, už to nemůžu otáčet. Tady je kazeta. Likely we ever shut that gate. Taking my weapon off safe. No telling when I find. Meanwhile, I've run into another damn puzzle. I'll leave a note when I figure this thing out. Nechám vzkaz, až na to přijdu. Začněte tady. Další je směrem doprava, Frank. Správné pořádí. Pořadí, opravte to. Čau, cože? By the way, u toho skleníku nám mohli kundy, jo? Takže tady potom je taky budou moc. Kurva. V klecích, tam bylo napsaný. Tady nebylo nic v klecích. Ale tam bylo, na začátku tam bylo, že to je takový ten, jak jsem měl těch pět pičovin, emblemu. Že jeden je v kleci, tam bylo. Nebo cages prostě tam bylo, že to. Bylo tam napsaný cages, no, tady... takže tě mohl i myslet jenom, on tě mohl myslet jenom tuhle místnost třeba. To znamená, že třeba nám to dá až když no, jasný. Děláme ten puzzle. Kam to je úplně, přesně na člověka vytvarovaná klec. Jo, už to chápu. Je počkej, tak easy. Dobrý jo. Není, počkej. No a teďka která z nich to je? Není to tady ta, ani tady ta, takže možná tady ta? Ne. Tady ta to bude. Tady to byla. Ne, okay. No tak zkusím tady tu teďka. Nice. Yes, tady ta. Já zkusím tuhle tu. Počkej. Jo, tak tuhle zkusím. Nice, zkusím tuhle. Ale máme to. Máme nice, jednu část. Jo, tak to bylo tak. Takže... Počkej, ty jsi taky sebral? Ne, to máme oba podle mě, ale prostě. Uh-huh. Takže máme tu cages. A pak ještě tam bylo, že greenhouse právě. Určitě to bude skleník, kámo. V tom skleníku to je 100%, no. Okay, a tam u některých byly fajfky a u některých ná, nevím, co znamená. No, nevím. O, je tam. Jo, ten mě právě zabil. Mě zabil jiný. Tady jsou, já jsem viděl minimálně. Někam jenom nemůžem, ne, ale. No. On tam furt je, ale. Jsme v kundě. Jo, nás. Jo, ví. Jsem dead. Ty taky, co hádám? Jo, ty žiješ? Počkej, on jde pryč. Já umřu. Kamo, mám milimetr. Okej. Okay. Úplně na setinku se z těch. A furt nějaké. Co teď? Když se vrátíme, měli jsme tam vůbec nějaké možnosti. Kudy jít? Já nevím. To nás tam zavřelo vlastně. To už neslyším. Tam je. Nevím. Jo, tady jsme. Hele, pojď sem. Počkej, tady se vychází z toho bludiště, yes. Jo, tady jsme byli, to je ten začátek, no. Tady bude ten těch pět hovadin. Dej to tam, asi já to tam nemůžu dát. Nice. To šlo jenom doprava dolů. Tohle se nám odemkne, že potom.
Vlastně. To byl ten skleník? To bylo někde tady. Já už nevím přesně, jak jsme tam šli, ale... Tady doleva. A tam je hrozně uličená rychlá kráva, jo? Aha. Tak jsou tři animace podle mě. Pak je tady ten. Ten mě zabil předtím. Já jsem mě zabil takový hubenej týpek. Já doufám, že to není furt zavřený, ale... Pojď se mnou, včera se nezavře. To je pomalu, jo? Tady mě to právě zavřelo. Jo. Tady jsem šel takhle doprava, takhle doprava, ne, tak kurva, už asi ani nevím, doprava. To je bodiště. Yes, tady je mrtvý fízl. Trku to má normálně. No a tady jdem doprava, tady je bodiště. Ta, víš co, skleník. Fucker charged me the second I saw him. Didn't even pause when I yelled I was a cop. Fire three round, kept coming. That forced me to bolt. I'm not sure what this bastard's on, but blood loss will slow. Tak jsme tu. No, já si taky zbraň. Ty piču, kde to je napsaný, jo? Dobrý, chemie, to je v piči. Tracená réva reaguje na běžné pesticidy. Neuděláme si vlast, funguje tohle. Prozatím dost dobře. Tetel fir. CICBSOCBH7CICB. Nebo H7, ve CH7. Já nevím, já s chemie pomalu propadal, vole. Kalcium reaguje se žlutou a se zeleným barvem. Potřebuju... Potřebuje to prohodit s jinou, ale tohle bude něco skurveně složitýho. Směs se odpařuje. Musel jsem přesunout CH7 z červené lahve do žluté. Potřebuji více lahví pro další chemikálie. SO je zelená, s prostřepáním není problém. Zatím nic neuniká. Ventil na červené netěsní správně. Nepoužívej pro SO a CH7. Modré barvivo docela dobře drží, takže by mělo být v pořádku nechat tam CL. CB se rozpadá ve všech hlavních láhvích, kromě červené. Kolik tu máš těch glow sticků? Něco. Sně se odpařuje. Ale provej svoji specialitu a dělej teda random. Takže dám tam zelenou, červenou, to nejde, takže pičovle, takhle. A na tohle potřebujeme tu kapalinu, abychom se dostali dovnitř. Jaj, bude víc, co se ještě, a tady toho je, žádný bludiště, tam je týpek mrtvej. Aha, tady je ta pičovina, Pentagon nebo co to je, sběs se odpařuje. Zrovna co to znamená. Použijí pro SO a CH7, já to nechápu, ale... CL, CB, SO a jak poznáme, co? Prosím, ať mě to nezavře právě. Ale nemůže mě to zavřít snad, jako to nebude rozdvojka, ne? Já když vlastně může. Co to je? To je to farm něco, ne? Okej. Jdu zpátky. Zaštěpálem. Kurva, kudy to bylo? Jsem dement, jo tudy. Já mám další lokaci. A asi v ní bude taky toho vadina. Nice. A je to pevně obří lokace. Jdem tam, já nevím si dělat tady vůbec třeba. Smůžem. Čiu tady. The fuck. To je obří lokace. Tam je safe house. No dám. Tady nepůjdu vidět. What is wrong with this plastic thing? Can't seem to get it moving. What could have done to break? Wait. To není safe house. No. Asi ne. Stalo? Tady není hudba. Něco pod tím domem je. Aha, nechci si to ani představit. Zvuky, sny. Etelně se skrývá, něco děsivého. Pořád nemůžu najít hrob jejího prvního manžela. Nechce mi to říct, kde je Miles pohřbený. Vyhrabu všechno na tomhle zatraceném pozemku. Nemůže se schovávat věčně. Volis. The thing from beyond the gate keeps following me. V té trávě nepůjde vůbec vidět to. Glostiky. A to asi jedno. Přepadne? Koukej co? Nice. Ještě tři. Tak jeden v tom skleníku, že jo? No a tam se nevíme kam dostat, jak se tam dostat vůbec. Podle mě za nějakou dobu bych se tam dostal. Jdi mít zpátky, jestli chceš, do skleníku. Jo, asi jo. Nebo ty můžeš do skleníku a můžu zatím hledat, co ty na to. Okej. Okay. Já jdu tady dál. Hlavně právě, že můžu ty kundy k tomu skleníku. Tak bacha. Okej, okay. Levá pravá, jdu doleva. Levá pravá, jdu, doleva. Levá rovně, jdu rovně. Okej, okay, tady prosekuje ta farma, nebo co? Levá rovně. Jdu doleva. Ona to mě možná vrátí na tu farmu, než jsem si jistý. Nebo jo, jdu tam. Člověk se vrátím v pohodě, když mě to nezavře, že? Okay, to je moc rozdělování tohle. Ne, jdu doprava. Teď jsem oficiálně ztracený, já jsem zapomněl dávat glow sticky. Jaká divná tráva. Kurva, tady, hej, to, tohle je teprve bludiště. Tohle je teprve... Kurva. Mám nějaký velký vole, já se podívám sem. Aha. Aha. Dobrý jo. To jsem se fakt dostal na super místa, no. Aha,
Playground! Nice, to tam bylo taky. Ty kokot. Jasně. Debile. Hala, nice. Proč každý nemůžu být tak lehký? I just got chased by this crazy old lady that wouldn't let me go. I had to shine my flashlight in her eyes to buy some time to run. Aha. She looked familiar somehow. Okay, okay, okay. Že ta typka, o který mluvil Štěpán, tak na tu se musí svítit, tomu musím říct. Já jsem tady byla. Že nenajdu. Když jo, tudy ne. Tudy a počkat. Mě se zavřelo za sebou, za mnou, že jo. Že já se nemůžu ani vrátit tudy, kde jsem chtěl. Okej. Okay. Já tam jdu dát aspoň, když už jsem tady. Třeba už to udělal, potkáme se tady. Cena. Okej, okay, takže tady a tady. Poslední dvě. Jedno dělá Štěpán. A hele, kde to bylo ještě? Jo, takhle. Dobrý, jo. Pole, to máme, skleník, jakoby máme, klace máme, hřiště máme, takže my ani nevíme, kde to pátý, my ani nevíme, kde je pátý, to mě je jebne, a je to ten dement někde, ne, není, to je jenom, jsou jenom random zvuky, myslím. To nejsou glowsticky, jo hele, tady jsme šli, ne, dva, už nevím, to nejsou, prostě nejsou glowsticky, já jsem pokládal, ne, já pokládám furt, myslím, tak, ale jestli tady nejsou, tak to znamená, že jsem tady ani nebyl, a tak to je jedno, třeba najdu, hele, tak je potřeba najít další glowstick, ale žádný není, jo, to jsem, oh, jo, to byl skleník, pravo, myslím, tady to bylo, myslím, nazdar, čau, ale našel jsem další, to znamená, už nám chybí jenom dva, jeden je tady, a ten pátý, tak tam je napsaný prostě nic k tomu. Že neví vůbec z pátý, takže to musíme prostě na random najít. OK. C-I-C-B, S-O-C-B, H7, pak C-I, pak zase C-B. No, jo, ta typka, o který jsi mluvil, tak se musí prý svítit do ksichtu, jo? Jo. Jo, řekl v kazetě. OK. Čum, ono to mění barvy, když na to nesvítíš, na tu hlavičku, jak to vidíš dobře. Že já když tady dám tohle, co taky červená, pak tam mrdnu tuhle, je oranžová. Takhle žlutá, takhle nějaká vole divná, zelená. Teďka musím zjistit nějakou H7 a já nevím, co je H7. Což tam mám tohle? To není ono. Mám to. Jo? Počkej, mám to. Nice. Píčo, pěkně. Jsem přišel docela v dobou chvíli, koukám. No, už jenom jedna věc. Lepé vykuchané. Eddy, myslím si, že je čas přestat s těmi neúspěšnými pokusy kolem skloníku. Musím Ethel říct o tom odložení, ale ona si zase bude myslet, že nedělám svoji práci. Možná bych ti mohl dát šanci si s ní promluvit. Docela svérázná žena, doufám, že najdu důvod, proč tu zůstat, Volis. No a teď tady ten pátý, no. Tak může mít tady někam. No to někde, ale... Tady jsme našli, ne? Co? Kurva, ok, no. To je mrtkovina. U mě ten týpek. Je tak strašně chci za tebou teď. Co našel? Jo, on tam dal. On se vrátil. Já chci taky. Jaj. Tak zkusím tu dejít. Vzpomovat ty glowsticky, vole. Skvělý, fakt. Ale to jsem tady stejně, takže to je úplně... Co tady třeba? Já se nepotřebuji vracet, protože... Mám to. Oni se měl to... Co je? Officer Mills, okej. Okay. Nice, on tam dal. Já potřebuji za ním, ale... Tady glowstick, jsem byl. Jasně, zavři se za mnou třeba, mě to je jedno. Tady glowstick, tady jsem byl. Oh, to jsem tady. Ok, glowstick je následovat. Tudy ne? No tak, glowstick prosím, kde? Jo, tady je. Takže tudy, Adam. Tady není glowstick. Tady je. Takže tudy asi. Oh, yes, kámo, jsem tady. Nás. Kámo, tam byl nějaký klauni. A prostě nějak jako, byla to jako nerozvinová party asi nebo něco. A tam to bylo prostě. Nice. A jsem rád, že jsem o tom teď pak utek, vole. Jsme potom měli safe house, aby se to uložila, ne? Nebo něco. Ano, předtím. Ano, předtím, jak byl ten loading, tak jsme vešli do toho safe house a tam to uložilo, ne? Už nevím, jak to bylo. Asi jo. Hele, tady je. Nice. Jo, nice, dobrý. Uloženo.